odpovědi. Dnes bych vás chtěl přivítat tady, na tomto velice slunečném místě. Líbí se nám tady a proto tady zůstaneme. Podíváme se po našem okolí a rozhlédneme se tak, abychom viděli všechno, co se kolem nás nachází. Máme tady mnoho hlíny, mnoho kamení, mnoho zážitků, které nás teprve čekají. Co si dnes dáme? Dnes se budeme zabývat tím, kde to jsme a jak se nám tady líbí. Máme tady mnoho věcí k vidění. Když se rozhlednete kolem mě, tak za mnou uvidíte zajímavé přírodní úkazy. Máme tady auta, stromy nebo také vidle. Vidle ale bohužel nejsou dnes vidět. Je na to příliš slunečno. Ale rád bych vám dneska ukázal tady, teď přesně, takovou strašně zajímavou věc, na kterou jsme při zdejších průzkumech narazili. Narazili jsme na ní jednou a poté po druhé. Po třetí nás zaujala natolik, že jsme si ji nechali. Dovolte mi si ji vyndat. Tady je. Když se na ní podíváte, bude následovat exhumace zblízka, tak zjistíte, jak vypadá. Mně osobně se velmi líbí a tento nález mě víceméně výborně potěšil. Dá se tady najít kromě této věci ještě mnohem více dalších věcí, ale tato věc je jasně ta nejzajímavější z tohoto velmi slunečného místa. Říká nám dost o té historii, která se tady nacházela a kterou můžeme ještě v budoucnosti prozkoumat. Tohle mě štve. Ať to tam šroubuju, jak to tam šroubuju, ono to tam prostě nejde. Ten, kdo to vymýšlel, by si zasloužil pohlavek. Tohle prostě není možný. Když je tady díra, tak by se to tam mělo dát taky vložit. Ale ne, ono to nejde. Oni nás prostě nenechají tam pokojně vložit tenhle předmět. Ale tak konec diskuzí a trošku se to tady zhodnotíme. Jsme v jiné situaci, jak jste si určitě všimli. Já se tady snažím vložit tohle tady sem do té díry. A ono to tam nejde. Já si myslím, že by se to mělo šroubovat. Ale jako jistý si tím nejsem a očividně to nějak nefunguje. Ale to nevadí. Zaměříme se na to, proč to tady vlastně děláme. A co by z toho mohlo vzniknout. Tak zamyslíme se třeba nad tím, jak to tady vypadá. Třeba když použijeme tady zde projíždějící auto, tak to tam můžeme třeba všechno naložit. Ale proč bychom to nakládali do auta? My to chceme jenom zašroubovat. Auto nám v tom jasně překáží. Odstraníme auto. Potom to zkusíme znovu zašroubovat. Je mi tady zima. To nevadí. Zašroubujeme to. A pořád to nefunguje. Já bych vás poprosil, abyste mi zkusili říct, jak na to. Já bych vás fakt o to poprosil, protože já to fakt nevím. Teď už jsem fakt naštvaný. Zkusil jsem několik možností a ani jedna nefungovala a pořád nevím, k čemu to je. Jako jestli si ti lidi myslí, že já mám celý čas na to, abych tohle prozkoumával, tak se fakt pletou. Ale tohle se mi líbí, to je pěkný. Taková bílá popelnice na bílé sklo, to je něco jako sklo pro blbce jako. Ale to mi nevadí, mám totiž tohle. A myslím si, že už jsem přišel na to, co s tím. Vy asi taky, je to úplně jednoduchý. Jelikož jsem teďka strašně naštvaný, pak to vyhodím. A je potom. Ale co to? Něco jsem našel. V popelnici na bílé sklo bylo také bílé triko. Já si to asi můžu rozbalit. Myslím si, že to je tak jako jednoduchá věc. Tak. A z jednoho bílého trika máme dva kusy. Tohle a tohle. Tohle mě moc nezajímá. Takový průhledný, něco jako klobouk. Co se dá dělat s kloboukem? Teď je hezky slunečno, máme tady hodně historických objektů, takže klobouk nepotřebujeme. Nepřejeme si přeci vypadat, jako že jsme blbci do popelnice pro blbce. A teď triko. Mně se líbí. A já jsem moc spokojený, že jsem konečně našel využití. Podívejte se na mě.
to je krása. A nyní k našemu programu. Dostali jsme se až sem, na slunečné údolí. Když se rozhlédnete kolem mě, uvidíte moře odpadu, uzavřeného v kontejnerech. To nám říká mnoho o tom, jak se tady recykluje. Máme tady jeden kontejner, druhý kontejner, o kterém už víme, že obsahuje sklo pro blbce, a mnoho dalších kontejnerů, které jsme neprozkoumali. V jednom z nich našli tohle úžasné triko a myslím si, že se můžeme těšit na mnohem více nálezů v budoucnosti. Já bych se s vámi teď rozloučil a poděkoval vám za to, že jste mě tak dlouho sledovali. Jsem moc šťastný a přeji si být král. No, vy jste se ale rozpoložili. Já jsem totiž o tom přemýšlel. Když se potřebujete rozpoložit, tak vlastně jde o to, že je tam potřeba použít víc místa. Když jste třeba jeden, tak zaberete třeba jeden metr čtvereční, když jste dva, tak zabíráte dva, ale čím se toho víc, tak tím zabíráte víc metrů. A když vás je hodně, tak zaberete třeba i jeden decimetr čtvereční. A na to už je potřeba vymyslet nějakou logiku, protože když jste dva, tak to je jedno, to se nějak domluvíte. Ale když je vás hodně, tak potřebujete velitele, který řekne, vy půjdete na západ, vy půjdete na východ. No a takhle se to řeší. Já to teďka vyřeším a po středě vám řeknu, jak to zbyde. Ne, ještě ne. Chtěl by to něco dodat, protože já už jsem to totiž vyřešil. Já to na vás jenom hraju, že to budu řešit, protože to potřebuji vyřešit, abych vypadal jako, že jsem velký řešitel. Představte si, máte plochu 1 decimetr čtvereční a na to potřebujete rozpoložit celých 10 lidí. Řeknete si, vy budete veprostřed. Tak to je třeba, když si to vezmeme v té pozici, tak to je někde tady, veprostřed. A ten jeden, teda další, bude tady. To jsem teďka já. A teďka vám ukážu, kde bude ten druhej. Ten bude tady takhle, na straně, že díky tomu budeme mít dostatečný rozestup. No ale co, když se budeme chtít dostat na další stranu, my jsme teďka všichni tady, ale to nejde, protože to není efektivní rozpoložení. My se tam musíme dostat. Naštěstí je to docela blízko, takže je to jednoduché. Já vám to názorně předvedu. Tak to jste viděli, já jsem to fakt dokázal a jsem na to docela hrdý, ale nebudem se přeceňovat a musíme řešit další problém. Sice to bylo vizuálně docela dobrý, ale máme tu i další aspekty. Vidíte, třeba vzdálenost. Když se ty lidi budou přesouvat větší vzdálenost, spotřebují víc energie a to bude pro ně čistě nevýhodné. Teda jsou tam i aspekty výhodné, ale v zásadě je to nevýhodný. A nebo čas. Podívejte. Čas. Tohle to se týká přesně času. A můžeme tím přesně změřit vlastně ten dopad. Když tady máme třeba 2 hodiny a budeme přesouvat třeba 2,5 hodiny, tak to budou 4 hodiny. A to trošku má dopad na to, že tím spotřebujeme čas. Je na čase, abychom si spočítali, kolik nám to vlastně trvalo. Zapneme stopky. Vidím to. 40 minut. 40 minut je přesně optimální doba na takovouto činnost. Ale co když tu činnost budeme chtít udělat ještě ve větším počtu? Například 100 metrů čtverečních. To dává zhruba 100 lidí. Nebo když už je to tolik, tak se ten počet trošku zvyšuje, sice ne exponenciálně, ale třeba exponátně, a bude to nějakých 120 lidí. A to nedáme za 40 minut, že jo, protože to je nějaký hodně lidí. Ale ten optimální čas by měl být zhruba 2x, což je nějakých 120 minut. A tenhle ten čas to prostě nebude. To vám zaručuju, ale ukážu vám, jak to udělat. Postavíte se doprostřed a začnete navigovat. Ty nebo ty. A až to všechno znavigujete, podíváte se, jak to dopadlo. Kapitán se vám hlásí, ale musím říct, že jsem to trošku přehrál. Víte, já jsem takový perfekcionalista, ten čas není vůbec důležitý. Vůbec to není důležitý. Cílem je udělat zadanou práci. Samozřejmě, když vám bude čas, tak se to nějak použije, ale prostě teďka bych čas neřešil. To znamená, že musíme nějak vymyslet, jak ten čas přestat řešit. Já vím, on ten mozek pracuje dost pomalu, takže já jsem ho teďka zaneprázdnil. Ale na to tady mám velký odznak. Ano, to jsem já, kapitán.
zavřeme tyto hodiny. Už byl aspoň chvilku zavřený. Já vím, že to není dokonalý, ale já jsem dokonalý a já vám ukážu, jak to přesně udělat. No a přesuneme se k dalšímu tématu. Doprava na 1 km². To už je dost, že jo? Protože to se jede třeba 10 minut pěšky nebo na kole, to už je podobný. A jak tam rozmístit tolik lidí? Na to nemáte ani dostatek rozhlasu, aby vás slyšeli. Zamyslete se nad tím. Myslete, až dorazíte vlastně k té samotné věci. Pomocí tohohle můžete ukazovat doleva, doprava a dokonce i rovně. No ale co je tam napsáno? To se toho vlastně moc netýká. Musíte totiž přidat i nějaká slova. Například start, nebo zastav, nebo zpomal. A ty lidi vás budou poslouchat. Ovšem, pokud nemáte tým, který vás poslouchá, nemá to žádnou cenu. Takže já s váma končím. A také myčko.